Naše společnost ESAP existuje více než 110 let. Pobočka v České republice zaměstnává přes 700 lidí. Vyrábíme 120 000 tun svařovacích materiálů ročně, takže je to největší firma minimálně v Evropě. A jsme lídrem na trhu v České republice, ve Slovenské republice, v Polsku v oblasti svařovací techniky. Samozřejmě záleží na jakou pozici. Podle toho stanovujeme požadavky, které na tu pozici vlastně jsou potřeba, a většinou používáme nezávislou agenturu, která nám pro 4 až 6 uchazečů vlastně v tom úzkém kole už hodnotí z daných kritérií pořadí, tak jak to vidí agentura, a z části potom to hodnotíme sami. Tak samozřejmě máme takové, jak se říká, nástupní kolečko, zhruba rok, a potom každý rok jsou vedeny individuální pohovory s každým zaměstnancem a jsou stanoveny nějaké plány na další období, a součástí toho plánu je i možnost kariérního postupu. U nás je to navíc ještě specifické tím, že se ve firmě provozuje rotace kádru a není vůbec problém ty lidi poslat pracovat někam jinam. Bohužel my na to nejsme příliš mentálně připraveni odstěhovat se do Maďarska, do Ruska nebo někam jinam. No, u nás je to jednoznačně angličtina, protože to je firemní jazyk, kterým se vede veškerá komunikace. Samozřejmě je dobrý znát další jazyk, ať už němčinu nebo ruštinu. Samozřejmě, to je otázka, která mě překvapila, že se na to někdo ptá, protože jsme průmyslová země, vždycky jsme byli nejprůmyslovější země a podíl průmyslu na HDP máme největší v Evropě. Odpověď jednoznačně zní ano.